mladá planeta. Pokud jde o tuto svíčku, je velmi obtížné říci, jak dlouho hoří. Nevíme, kdy byla zapálena. Nevíme, jak dlouhá byla při zapálení. A nevíme, zda rychlost hoření byla konstantní. A navíc nebyla-li někdy zhasnuta a potom znovu zapálena. A proto, jestliže se teď na ní dívám, nelze říci, jak dlouho hoří. Pokusme se Zemi a sluneční soustavu přirovnat ke svíčce. Nevíme, kdy byla zapálena a začala hořet. Nevíme, zda rychlost hoření, vyčerpávání, to jest rychlost stárnutí, byla stále stejná. To, že tyto věci nevíme, nikdo u toho nebyl, aby nám to řekl, je velmi obtížné vypracovat metodu, která by spolehlivě určila stáří Země. Which will really age, date the age of the earth properly. For this reason we want to look into. Podívejme se tedy na některé metody, které byly vyvinuty pro stanovení stáří Země a sluneční soustavy, a řekněme si něco o výhradách, které je možno proti nim mít. Chceme vědět, zda lze tyto námitky překonat. Typická holandská krajina, malebné městečko u Rýna. A jako všude ve světě, tak zejména v hustě obydleném Holandsku, je třeba stavět domy pro nové obyvatele. A tu učiníme objev. Při hloubení základů najdeme pozůstatky dávno zapomenuté minulosti. Pečlivě se shromažďují k dalšímu výzkumu. A vyvstane první otázka, z jaké doby ty předměty našli jsme starou římskou osadu, nebo snad středověkou vesnici. Jak staré jsou například tyto dřevěné úlomky? Laboratoř pro dataci archeologických nálezů na univerzitě v Groningenu se to pokusí zjistit a použije pro ten účel radioaktivní datovací metodu Carbon 14. Nositel Nobelovy ceny a vynálezce tohoto postupu profesor Willard Libby, který je evolucionista, tuto metodu vysvětluje. Princip je v tom, že kosmické paprsky ukládají do potravy, kterou jíme, radioaktivní uhlík a tak se stáváme radioaktivními. Po dobu svého života přijímáme potravu a koncentrace radioaktivního uhlíku se udržuje na stejné výši. Ale jednou zemřeme, přestaneme přijímat potravu a naše tělo začíná ztrácet radioaktivní uhlík, a to jednu jeho polovinu za 5730 let. Takže měřením množství radioaktivního uhlíku v mrtvém těle mohu říci, jak dlouho je toto tělo mrtvé. A to je princip radioaktivního datování. To platí nejen pro organismus člověka, ale pro všechno živé. Vezměme například tyto půvabné gazely. Dokud žijí a přijímají potravu, vstupuje do jejich těla a z jejich těla odchází jak uhlík C14, tak C12. Poměr C14 a C12 uvnitř těla i mimo ně je stejný. Ale když zvíře uhyne, přestane žrát a něco se stane. Během dlouhé doby se postupně C14 rozkládá na dusík a opouští tělo. Po 5370 letech zbývá jen polovina původního množství C14. Proto říkáme, že poločas rozpadu C14 je 5370 let. Technicky to probíhá takto. Po důkladném očištění se vzorek vloží do křemíkové pece, kde můžeme dosáhnout vysokých teplot.
Tam se dřevo dokonale spálí, aby byly izolovány plyny. Mezi nimi je samozřejmě radioaktivní uhlík C14. Po spálení jsou plyny složitým systémem trubek a tekutin filtrovány, aby byl oddělen od ostatních plynů kysličník uhličitý. Očištěný plyn se pak sbírá a zkoumá Geigerovým počítačem. Tam se počítají radioaktivní částečky C14. Počítač potom propočte stáří vzorku. Mimochodem, zdá se, že náš vzorek pochází ze staré římské osady z roku 200 před Kristem. Metoda C14 je užitečný systém pro některou archeologickou práci, pokud s ní pracujeme velmi pečlivě. Někdy však dává zcela nepřesné výsledky. Unfortunately, C14 sometimes yields quite inaccurate results. Researchers used Badatelé použili tohoto postupu u skořápky živé škeble. Test ukázal, že mlž byl mrtev asi 3000 let. Vysušené mrtvoly tuleňů staré necelých 30 let byly datovány na stáří 4600 let. Dokonce čerstvě uhynulá těla byla nesprávně datována na stáří 1300 let. Proti této metodě, na níž je určování stáří pomocí C14 založeno, stojí zjištění, že všechny rostliny neabsorbují radioaktivní uhlík stejně. Novější výzkumy prokázaly, že některé rostliny mají neznámý vnitřní mechanismus, o kterém jsme dříve nevěděli, a kterým vypuzují radioaktivní uhlíkové atomy. Zatímco je stále možná absorpce normálních uhlíkatých atomů. Takže tyto rostliny a také živočichové, kteří se jimi živí, mají, když odumřou, abnormálně nízké hladiny C14. Při dataci pak vzniká nesprávný dojem velkého stáří. Ukázalo se, že nejde o zcela spolehlivý systém. Jak se zdá, funguje pouze u pozůstatků živých těl, která uhynula za několik posledních tisíc let, jako tato starověká dřevěná soška vyřezaná z větve nějakého stromu. Jakých metod užívají evolucionisté, aby se pokusili určit stáří takových minerálů a hornin, o nichž předpokládají, že jsou miliony nebo dokonce biliony let staré? Jako ku příkladu u těchto překrásných švýcarských hor a jejich kamenných útvarů. Vedle metody radioaktivní datace pomocí C14 existují samozřejmě i jiné metody radioaktivní datace. Můžete použít metodu pomocí C14, který se rozkládá na N14. Nebo metodu draslíko-argonovou. Draslík se rozkládá na argon. A můžete také použít metodu uran-olovo. Toto jsou tři hlavní metody radioaktivního určování stáří. K datování metodou C14 musíte použít předměty, které byly jednou živé, jako dřevo nebo kosti. Ty tři ostatní metody, o nich se zmiňuje profesor Wilder Smith, se používají při určování stáří neorganického mrtvého materiálu, jako kamenů a hornin. Avšak princip zůstává stejný. Je to nějaký druh rozkladného procesu. Měřením poměru radioaktivního materiálu, který zbyl, množství rozloženého materiálu, se můžete pokusit datovat váš vzorek. Vezměme například tuto horninu. V některých horninách nacházíme prvek uran. Jak víte, uran je radioaktivní, jako C14, ale rozkládá se mnohem pomaleji. Uran v této hornině se rozkládá na olovo plus některé další prvky. Trvalo by to asi 4,5 bilionu let, než by se původní množství uranu zmenšilo na polovinu. Během těchto složitých chemických procesů se tvoří plyn helium. Helium je rovněž zajímavé, ale dojdeme k němu později.
Podívejme se nyní na postup, který není tak vysoce vědecký, ale je velmi zajímavý, protože ukazuje na tři základní předpoklady všech metod radioaktivní datace. Voda teče z jedné nádrže do druhé určitou rychlostí. Domnívali byste se, že změřením hladiny vody v obou nádržích a porovnáním jedné ke druhé, byste přesně určili, jak dlouho voda tekla, zejména znáte-li současnou rychlost toku. Zdá se to být logické a na první pohled by nikdo neměl mít námitky proti výsledku vašeho experimentu. Ale vycházíte přitom ze tří předpokladů. Předpoklad první, prázdná nádrž. Máte za to, že na začátku vašeho experimentu byla druhá nádrž prázdná, ale nebyla, jak můžete vidět. Předpoklad druhý, stálá rychlost. Máte za to, že během celého pokusu byla rychlost konstantní, ale nebyla, jak uvidíte. Předpoklad třetí, bez vnějších vlivů. Mysleli jste si to, protože jste nepočítali s vnějšími vlivy. Ale co se nestalo? Když jste v laboratoři nebyli, vplížil se tam kdosi a udělal dvě věci, které měly vážné důsledky. Změnil rychlost vody a přitom přidal jedno plné vědro. Protože jste tyto věci nevěděli, vaše pečlivé kalkulace a výsledky jsou bezcenné. Všechny radioaktivní metody trpí mnohými slabinami. Za prvé, člověk nikdy neví, kolik radioaktivní substance bylo na počátku. A jak jste viděli na pokusu s vodními nádržemi, dokud nevíte, jaký byl stav na začátku, nemůžete prostě teoreticky propočítávat, jak dlouho reakce probíhala a jak je váš vzorek starý. To je první potíž všech těchto metod. Druhou potíží je, jak jste viděli na pokusu s vodními nádržemi, že rychlost radioaktivního rozpadu musí zůstat konstantní. Jestliže se změní, pak samozřejmě nemůžete vypočítat žádné stáří. No a my máme důkazy o tom, že rychlost radioaktivního rozpadu se může měnit. Není žádná záruka, že rychlost radioaktivního rozpadu je vždy stejná. Četné radioaktivní izotopy vykázaly odchylky ve svých rozpadových rychlostech. Dr. Robert Gentry z laboratoří Oak Ridge, Úřadu pro atomovou energii, nedávno dokázal, že rychlost radioaktivního rozpadu se v minulosti měnila. Radioaktivní rozpad uvnitř krystalizovaných minerálů zanechává drobounké koncentrické kroužky se změněným zabarvením, zvané radiohaly. Kolísání naměřených průměrů kroužků jasně ukazuje, že rychlost rozpadu se v minulosti měnila. Bez absolutně konstantních rychlostí rozpadu je radioaktivní datování vysoce nespolehlivé. Třetí potíží při této metodě je, že koncentrace různých částí radioaktivního systému musí zůstat v průběhu pokusu stálá. Jestliže v průběhu experimentu přidáte C14, vzorek se bude zdát mnohem mladší, než když C14 vyplavíte. Všechny tyto faktory činí radioaktivní datování nejistý. Existují však jiné metody nezávislé na radioaktivním rozpadu, které lze pro určování stáří použít. Viděli jsme již, že během procesu rozpadu, který mění uran na olovo, uniká do atmosféry helium. Dr. Melvin Cook ze Salt Lake City, dřívější kandidát Nobelovy ceny, tento plyn helium studoval.
Helium je zajímavá věc. V atmosféře je ho asi milion bilionů gramů. To je však málo ve srovnání s množstvím, které by v atmosféře mělo být, kdyby Země byla stará. A kdyby se všechno helium, které na Zemi vzniká a vylučuje se z povrchu kůry zemské, mělo v atmosféře akumulovat. Evolucionisté tvrdí, že Země je stará 4,5 bilionů let. Není ale možné, aby helium z atmosféry uniklo. Je dále skutečností, že ještě více helia vstupuje do naší atmosféry ze Slunce. Takže kdyby Země byla skutečně stará 4,5 bilionů let, naše atmosféra by byla nasycena heliem. Ale není. Množství helia, které naměříme, je jenom zlomkem oproti tomu, které evolucionisté předpokládají. Nuže, otázka zní, kde je helium? Jestliže je Země biliony let stará, jak jsem řekl, pak by helium muselo nasytit atmosféru až milionkrát více, než máme nyní. Skutečně jsem tuto otázku studoval. Lidé mysleli, dobrá, Země je stará a helium prostě uniká z atmosféry. Jde prostě ven. Nazývají to exosféra. Říkají, že helium se skutečně ze zemské atmosféry ztrácí. Právě fyzikální chemik má možnost prozkoumat, je-li to pravda či nikoli. A já jsem se toho chopil. Asi v roce 1955 jsem tuto otázku zkoumal a zjistil jsem, že není naprosto žádná šance, aby helium mohlo opustit atmosféru. A proto jsem položil otázku, kde je? Kam radiogenní helium Země zmizelo? Zdá se, že odpověď na tuto otázku zní, Země prostě není tak stará. Podle měření doktora Cooka je skutečné stáří Země kolem 10 až 15 tisíc let. Vesmír kolem nás se zdá nekonečný. Našimi stále se zdokonalujícími teleskopy můžeme vidět galaxie všech podob a forem, ale čím více vidíme, tím méně chápeme. The less we understand. How old, for instance? Jak je starý například vesmír? Nikdo to nemůže přesvědčivě říci, ale astronom profesor Harold Slusher z El Pasa v Texasu říká, že je řada důvodů předpokládat, že vesmír je poměrně mladý. Ale držme se stáří naší planety Země a podívejme se, co tomu říká astronomie. Profesor Slusher. Mnohem snazší je určit stáří sluneční soustavy a Země, protože máme ohromné množství údajů, věci jsou blíže po ruce, takže můžeme říci, jak se mi to alespoň jeví, že pro astronoma je tu množství průkazností, které ukazují na to, že stáří Země a sluneční soustavy není větší než maximálně 10 000 let. Bral bych to jako maximum, a to z řady důvodů. Jeden z nich je velmi rychlé zničení komet ve sluneční soustavě. Komety letící kolem Slunce jsou doslova roztrhány na kusy přílivovými efekty v důsledku gravitační přitažlivosti Jupiterových planet a Slunce. A pak je tu sluneční vítr vanoucí obrovskou rychlostí od Slunce, řádově až 965 km za sekundu, který doslova kometu omete do čista. A potom jsou tu velmi zvláštní věci, které se kometám přihodí, jako výbuchy a jádra komet. Ty roztrhají kometu velmi rychle a zdá se, že maximální životnost komet s krátkou periodou je na nejvýš 10 000 let. A je více než pravděpodobné, že je dokonce ještě o něco menší. Většina astronomů se domnívá, že komety vznikly ve stejné době jako sluneční soustava. Takže jestliže určíte stáří komet s krátkou periodou, máte automaticky stáří sluneční soustavy, která nemůže mít více než 10 000 let. Když se podíváte na měsíční prach, dojdete jistě k závěru, že měsíc musí být zcela mladý. A jelikož je mladý měsíc, je mladá i Země.
Vidíte? Prach z meziplanetárního prostoru. Neustále se usazuje na povrch měsíce. Přichází v množství asi 14 milionů 300 tisíc tun za rok. Ale toto množství může být až 10x větší. Takže po 4,5 až 5 bilionech let bychom měli mít na měsíci vrstvu prachu kolem 135 až 300 metrů. Na měsíci je přitom vrstva prachu zhruba asi jen 3 mm až 7,5 cm. A právě těch několik centimetrů udává skutečné stáří měsíce kolem 7000 až 8000 let. Takže hledáte-li prach na povrchu měsíce, který by tam měl být a který by měl být výborným ukazatelem stáří měsíce, nenacházíte ho tam. Měsíc vypadá mladě. Místo velikánské vrstvy prachu, z níž byste usoudili, že je velmi starý, má měsíc tenounkou vrstvičku. Proto bych řekl, že měsíc je docela mladý. Jestliže je mladý měsíc, pak přirozeně musí být mladá i Země, protože i evolucionisté s jistotou tvrdí, že měsíc a Země jsou zhruba stejného stáří. Prach přichází z prostoru ve formě meteorů a meteoritů. Ale když měříme jeho množství na Zemi, přicházíme ke stejnému závěru. Není ho zde více, než kolik se ho mohlo nahromadit za 10 až 15 tisíc let. Veřejnosti bylo všeobecně předkládáno, že není žádný důkaz o tom, že by Země a vesmír byly mladé. Ve skutečnosti však máme mnoho dalších pomocných ukazatelů, které ukazují na to, že Země je mladá. Od roku 1836 provádí přes 100 různých pozorovatelů Královské Greenwichské hvězdárny a námořní hvězdárny Spojených států přímá vizuální měření, která ukázala, že průměr Slunce se zmenšuje rychlostí asi 1,5 metru za hodinu. Průměr Slunce je tak velký, že tohoto zmenšení si po staletí nebo dokonce tisíciletí nikdo nevšiml. Ale Slunce pokračuje ve smršťování. Záznamy ze zatmění Slunce dokládají, že nejméně posledních 400 let toto poměrně rychlé smršťování pokračovalo. Pokud to mohou badatelé říci, byla tato rychlost od původního sformování Slunce konstantní. Za použití nejkonzervativnějších údajů by se zdálo, že jen před 100 000 lety by Slunce mělo dvakrát tak velký průměr. Před 20 miliony let by se povrch Slunce musel dotýkat povrchu Země. Někteří odborníci usoudili, že kdyby Slunce bylo tak velké, na naší planetě by nemohl existovat žádný život. Ani před milionem let. Mám za to, že když všechny tyto efekty sečteme, musíme dojít k závěru, že sluneční soustava a Země nejsou starší než 10 000 let. Domnívám se, že všechny tyto předměty jsou v podstatě stejného stáří. Po věky hledali lodě svou cestu přes zdánlivě nekonečné oceány. V posledních stoletích používají k navigaci přístroj, který všichni dobře známe, kompas. Jehla kompasu vždy ukazuje k severnímu magnetickému pólu. Ukazuje na sever, protože kolem Země je magnetické pole. Víme, že toto magnetické pole se také rozpadá. Každých 1400 let se jeho síla zmenší o 50%. Takže když se vrátíme 1400 let zpět do minulosti, magnetická síla byla dvakrát větší než dnes. Dalších 1400 let předtím byla čtyřikrát silnější než dnes a tak dále. Profesor Thomas Barnes, fyzik na univerzitě v El Pasu, činí tento závěr. Vracíme-li se o 10 000 let zpět, magnetické pole Země by bylo tak silné jako magnetické pole v magnetické hvězdě. Nuže, magnetická hvězda je jako naše Slunce. Má nukleární zdroj energie. Naše Země nikdy neměla jaderný zdroj energie jako Slunce. A jistě neměla tak silné magnetické pole, určitě ne silnější než hvězda. To by omezovalo stáří Země na 10 000 let.
V různém rozsahu by stáří země limitovaly i jiné fyzikální metody. Nicméně věda mohla na základě nejdůležitějších fyzikálních důkazů, jež nám slouží ke konstrukci radarových a komunikačních zařízení, s konečnou platností říci, že magnetické pole země nemůže trvat déle, no řekněme od takových 6 do 15 tisíc let. The Earth. Země. Malý krásný puntík ve vesmíru. Možná stvořená před nepříliš dlouhou dobou. Ale co nás učí datovací metody? Zkoumali jsme různé metody určování stáří. Některé udávají velmi vysoké stáří Země, jiné její nízký věk. Avšak všechny metody datace trpí stejnými potížemi a žádná není spolehlivá. Bible nás učí dosti důrazně, že stáří Země není příliš velké a že ke stvoření došlo v nepříliš dávné minulosti. V posledních letech byla vypracována nová metoda datace založená na radioaktivitě, známá jako Halo metoda. Vypracoval ji Robert Gentry. I tato metoda v protikladu k jiným ukazuje na to, že Země je docela mladá. Máme tedy vědecké důkazy na podporu Bible, že Země je zřejmě velmi mladá. Jestliže je tomu tak, a jestliže se to potvrdí, nechceme být v tomto bodě netolerantní, pak samozřejmě ta dlouhá časová období, která jsou naprosto nezbytná pro evoluci, prostě neexistují. A jestliže neexistují, pak je ovšem celá evoluční teorie problematická. Protože není myslitelné, aby k vytvoření člověka došlo v tak krátkém čase náhodou. Ke svému evolučnímu vzniku totiž potřebuje ona dlouhá časová údobí. Bible učí, že Země je velmi mladá. Je-li mladá, pak jsme ovšem naprosto závislí na stvoření, na účasti věčného Boha, který toto dílo učinil tak, jak bylo nutné, aby toto vše mohlo vzniknout tak, jak to dnes vidíme. České znění připravilo studio Clipper.